Rozhodl jsem se nakreslit obrázek ke komunistickému zločinu, který se tady stal v České republice. Sakra, to je furt tu trošku zasranou. No, takže... Nakreslil jsem obrázek, na kterým je evidentní, že každý patro panelového domu stíní prostě na domy za ním, jo. A de facto komunisti měli platit lidem elektřinu, těm, co zastínili domy, a nebo jim měli prostě zaplatit uhlí, nebo to měli hodit na majitele těch bytů, nebo nájemníky těch bytů, a ty nájemníci se měli skládat prostě na to, že zastínují prostě pozemky lidí, který pak musí topit jak o život. Takže z tohohle obrázku je evidentní, že každý patro, moment, aby to bylo vidět, že každý patro stíní určitým způsobem, jo. A když se na to kouknete, sorry za ty špinavý prsty, prostě jsem bezďák. Když se na to kouknete, tak první patro stíní nejmín, druhý patro stíní vlastně víc, že jo. A dalo by se říct, že druhý patro je dvojnásobek prvního patra, jo. Takže když to takhle rozkreslíte, tak si hezky nakreslíte, jak vypadá to stínění, a nějaký inženýr by určitě věděl, jak to naházet do stroje, aby se to dalo změřit celoročně a aby se dala vypočítat vzniklá škoda. Jo? A prostě, jak jsem říkal v tomto videu, tak komunisti vlastně vůbec nevzali v potaz to, že takhle zastíní někomu pozemky a že jim vlastně znehodnotí pozemky, protože těm lidem se zvedlo vytápění prostě zvedla cena za vytápění, znehodnotila se jim nemovitost a nikdo jim nic nedal. Takže pokud se do toho bude chtít nějaký právník pustit, tak hurá do toho, obrázek tu máte.